Vítám vás u nového videa a na YouTube kanále Weddingen Academy Fields. Nedávno proběhl další kurz na téma event management, tentokrát s rekvalifikací z Ministerstva školství. Po konci tohoto kurzu jsme se samozřejmě zeptali našich studentů, co si o tomto proběhlém kurzu myslí. A vám jsme přinesli krátká videa, tak se na to pojďme podívat. To byl i důvod, proč jsem si vlastně ten kurz jako chtěla projít, protože jsem věděla, že mi rozhodně můžete něco přinést, takže jo. Protože jste oba velmi inspirativní a ten vhled jako od lidí, prostě, kteří se tomu věnují, prostě inspirace sám o sobě, takže za to moc děkuju. Věřím, že to, že jste mi rozhodně pomohli, i co se vlastně podnikání týká, protože spoustu těch věcí jako marketing a tak jako vlastně dodalo mi to sebevědomí trošičku, jako v tom, že jsem si jako ujistila, že některé ty moje myšlenky směřují tím správným směrem a že to je jako, že tak to je v pořádku. Já jednak teda, jako máte můj obdiv, to je jako první věc, co asi bych ráda vám sdělila. A baví mě to, že jednak jste odborníci ve svém oboru a jednak to umíte sdílet a předávat, což spoustu lidí neumí. A tenhle ten kurz mi dal úplně vlastně asi tak nějak všechno, co jsem od toho očekávala. Dal mi zkušenosti, dal mi možná i přátelé nový a nemám, co bych řekla vlastně k tomu, co bych tomu vyčetla, protože Káťa je skvělá, má o tom hrozný přehled, má okolo sebe báječní lidi, takže na cokoliv se zeptáte, na cokoliv prostě máte otázku, co byste chtěli vědět, tak ona to ví a když to neví, tak to ví ten někdo další, protože jsou jedna ruka, prostě drží při sobě a to se mi na tomhle hrozně líbí. Je ochotná, je milá, usměvavá a prostě skvělý kurz, já jsem hrozně nadšená, takže určitě bych se toho vůbec nebála, jestli z toho někdo má strach, tak nebojte se a online kurz je úplně super. Že by možná bylo ale fajn v rámci toho osobního rozvoje vyzkoušet i něco, jako kde bych se opravdu mohla jako dozvědět něco. A takže jsem to zkusila a strašně moc vám děkuju, bylo to jako skvělý. A je hrozně hezký vidět, jak jste v tom úspěšní a jak vás to baví a je skvělý se prostě od vás inspirovat. No. Jako dalo mi to hrozně moc v tom, že člověk do těch věcí vidí jako víc, no. Že přesně takový ty detaily, který si třeba neuvědomuje. Takže je to super taková jako startovací čára, si myslím, teďkonc pro nás, pro všechny asi. A teď už to je prostě na každém z nás, no. Jak se k tomu postaví, co si z toho vezme a jak se to, jak začne. Takže tam asi bylo všechno, co bych potřebovala vědět. Tady ten kurz měl být původně prezenční, předkávací, nemohl být, tak jsme se rozhodli i vy, i my pro online. Jaký to pro tebe bylo? Bylo to těžší, než jsi čekala, nebo se to dalo zvládnout? No ne. Já myslím, že to bylo fajn, že vůbec necítím nějakou újmu, nebo že to nebylo prezenčně, nebo že bych o něco byla ošizená, jako to vůbec ne. Naopak bych řekla, že to je i víc možná intenzivnější, než kdybych někam jezdila. A děkuju moc za celý kurz i Filipovi, i tobě, Kačko. Fakt to bylo výborný. Když teda řeknu, co se týká té online stránky, že ty si třeba říkala, jak je to náročný, že to vydržíme poslouchat, že nás obdivuješ, tak třeba za mě osobně tím, že fakt to bylo strašně zajímavý, všechny ty informace, všichni ty hosti, tak mě to jako nepřišlo nějak, nechci říct náročný, ale jako prostě teď to hrozně rychle uteklo, najednou bylo to odpoledne, jako neměla jsem pocit, že prostě to bylo nějaký, že sedím jenom u toho počítače a poslouchám, jakože opravdu pro mě osobně to všechno bylo tak zajímavý, že i ta online forma prostě opravdu hrozně zajímavá, všechny ty hosti a všechno. No. Co se ti na našem kurzu líbilo a co ti třeba naopak chybělo? No tak mně se najviac páčili asi aktivity, forma prezentácie. Strašne sa mi páčilo to, že každý deň bol úplne iný a že nebolo to také monotónne, ale vždycky, či už tam bol ten host, alebo proste nejaký ten čas na otázky pre druhých ľudí, že to nebolo čisto, že ste len sypali informácie, ale že naozaj aj zo života ste rozprávali, aj proste príklady, aj videá, aj rôzne testy, aj čo sa týkalo, keď sme robili tie skupinové práce. Takže s týmto som bola úplne spokojná, že vlastne každý jeden deň bol niečo úplne iný. A to sa mi veľmi páčilo. Ale samozrejme, keby som niečo nebola si istá, alebo tak ja by som sa asi ozvala. Lebo ešte si to fakt netrúfam. Tá možnosť tady je a je tady pro všechny naše studenty, když začneš niečím a
nebudeš si jistá, nebo budeš prostě potřebovat druhý názor, nebo nějaký potvrzení, nebo nějakou konzultaci, tak jsme tady s Filipem oba, takže si můžeš na kohokoliv z nás obrátit a rádi ti pomůžeme. Pokud vás zajímá sféra event managementu, případně svatebního biznesu, pak se můžete podívat na naše stránky Academy Fields, kde najdete mnohem více informací ohledně našich kurzů, jejich data, ceny a co se zde naučíte.